Dobrý den, vážení rodiče, milí hosté, dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítala v tomto krásném předvánočním čase a adventním čase na vánočním koncertě, na prvním vánočním koncertě tohoto školního roku. Konec roku patří v základní umělecké škole Artura Nikiše vánočním koncertům. Ten první se uskutečnil v sálu školy 9. prosince. Posluchači se mohli zaposlouchat jednak do již vánočně laděných skladeb, tak i do klasických, v podání žáků školy za doprovodu pedagogů. Během večera se střídali tóny klavíru s houslemi, přes flétnu, keyboard až po saxofon.